Let's go! Sophie má ráda modrou barvu. Jako oblečení by si nejčastěji asi vybírala nějaký overall. Pití nejoblíbenější alévera. Oblíbený zvíře pejsek a žirafa. Oblíbená hračka jsou skvěšíci a potom ještě, jo, a oblíbený jídlo hamburger. Já vám dneska řeknu, co jsem se dozvěděla o Kajce. Nejoblíbenější barva tyrkysová a růžová. Její nejčastější oblečení je overall černý a tmavě růžové kraťasy. Její nejoblíbenější jídlo jsou holandské špagety. Holandské špagety. A její nejoblíbenější pití je Sprite. Její nejoblíbenější hračka je Sliz a tohle je David, má rád černou barvu, 3 roky hraje fotbal a víc si toho fakt nepamatuju. Tohle je Klaudie, její 10 let, má její nejoblíbenější barva je tyrkysová, její nejoblíbená barva je žlutá a hraje fotbal. Takže tady to je Aneška, její 10 let, dělá gymnastiku, zpívá, natáčí v ordinaci, má ráda jídlo. Tohle je Vítek, má rád taky jídlo, je z plzeňského kraje, dělá to free run. Takže já to mám asi nejtěžší, protože budu muset nějak rozlišit. Takže vím, že obou mým je 12, ale tohle je Denisa a tohle je Kristýna. Snad si to nepletu, strašně se omlouvám, myslím, jo. Takže začneme barvou. Tvoje nejoblíbenější barva je modrá a tvoje tyrkysová, že? Jo. Tak, teď jídlo. Tvoje nejoblíbenější jídlo je pizza a tvoje sushi. Vaše nejoblíbenější zvíře... Plameňák a pes. A ještě jedna věc. Ty zpíváš ve sboru a ty so. A to je asi všechno, co mi. Takže tohle je Vicky. Její nejoblíbenější jídlo je sushi. Její nejoblíbenější barva je mentová. Její 13 let a chodí do 8. třídy. Má psa Pomeraniana. A její nejoblíbenější značka oblečení je Calvin Klein. Sovčo, jdi najít moji hračku. Já myslím, že to bude to. Jo. Vítku, pojď najít moji oblíbenou hračku. No. A do prší. No, to bude hodně těžký. Taky máme pořád bezlitek. Tenhle. Tady to. Já si myslím, že má Klaudie tuhle hračku, protože na videu říkala, že má ráda psy a máš psa. Klaudie, najdi moji oblíbenou hračku. No, tohle to nebude. To taky ne. To taky ne. To taky ne. Tak poslední možnost tohle. Ještě všechno. Toto? Jo. Vicky, najdi moji nejoblíbenější hračku. Takže já si myslím, že vím, protože když jsme vás měla rozdělit, tak jsi říkala, že tvoje nejoblíbenější zvíře je plameňák, takže já si myslím, že tohle je tvoje. Jo. Tak Davide, najdi moji hračku. Já si myslím, že to bude... Po
poslední kapus? Tohle. Jo. Aneško, najdi moji hračku. Když skate byl Vítka a jediná další klučičí věc je tohle, takže to asi bude tvoje. Jo. Když Tík, zkus najít moji hračku. Já si myslím, že ta hračka je Terecta. Jo. Tak Denčo, zkus najít moji hračku. Takže já si myslím, že když skoro všichni už byly a ten bludiště jak jedný osoby, kterou znám, takže tvoje bude tohle. Jo. Kačko, najdi moji hračku. Tak, jelikož udělám to vylučovací metodou, tohle bylo. Tohle bylo tak, že tvoje je zřejmě tohle. Jo. Thank you.